Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme konečně Laru. Takže dneska konečně přišel ten den, kdy si zahrajeme Tomb Raidera. Tak dlouho slíbenýho, Natko. Já se moc omlouvám, že jsem to nenatočila dřív, ale prostě vždycky se nenašla správná situace. Buď tady byl doma bordel, že tady byl hluk jako hodně, buď že mám jiný přítel koukal na fotbal nebo na hokej, nebo si sestra pouštěla písničky, nebo tady vydávala divný zvuky, a to znělo divně, a nebo prostě jsem neměla náladu, to se přiznávám, a nebo prostě jsem začala streamovat a řekla jsem si, jo, po streamu to natočím, ale po streamu už nebyla nálada ani energie, takže, nebo ne, že bych měla špatnou náladu po streamu, ale potřebuji si zalít zase kohoutku a nic nevníma, takže už to nebudu dál kecávat a jdeme na to. Já jsem si tady zkoušela, nemám ani 0%, zkoušela jsem si tady jenom, jak to bude vypadat a půjdeme teda na to. Jakou si dáme tu? Já bych to moc nepokoušela, protože asistence přimíření je vypnutá. Nepřátelé mají normální zdraví a způsobují střední zranění. Dobře. Dobře vyvážená obtížnost. Pretty good. Já si dám lehkou, protože mě znáte, jelikož já prostě jsem retard, co neumí střílet. A pojďme si užít spíš ten příběh, než bojování. Máme češtinu, by the way, takže to je skvělý. Já vám teda teďko nechám užívat si cinematic. But some do not. The explorers, the seekers of truth. It is these pioneers who define the future of mankind. The others, they're done. No amount of money is going to get them through those mountains. The lost city's up there, somewhere. That's gonna be a hell of a climb. I'm not turning back. I know. You should stay here with them. Not a chance. Typická Lara, co k tomu dodat prostě? Lara se nezdá. A jdem na to. Já teda, tady ta zimní část se mi nějak ani nelíbila, já upřímně, mně se víc líbí asi ta 2013, než tady ten Rise of the Tomb Raider. Ale třeba změním názor, viděla jsem prvních 30 minut, pak jsem se na to nekoukala, omlouvám se za Facebook, i hned se budu vypnout. Tak, můžeme pokračovat. Ah, super. Ale víš co, i to Laru nezastaví, protože je klasika, jdem na to prostě. Musím říct, že to vypadá graficky celkem podobně. Sice Lara se trošičku změnila, přece jenom o něco se stála. 18 už jí tady nebude. Netuším, kolik je teďkon, fakt těžko říct. Takže... Klasika, nicméně. Já nevím, jak je to... zvukově. Když jsem se to kontrolovala, tak to bylo dobrý. Nicméně chci se být naprosto jistá, takže to trošičku stáhnu. Pro jistotu. Jakož to tady docela hučí. Vím, že teď to nebude moc tichý. Okay. Hibiko, to jsi ty? Jinak pak ještě ta nová, nicméně ta nová stojí 60 eček. Takže to... To je šílený! Jako tohle. Laro, ty mi čteš myšlenky. No to jo. Tady ty vysvětlivky jsou hezčí. Líbí se mi, že i dubbing je stejný. Ne, co děláš? Já běžela nahoru, no tak. Ok, ten fail tady musel být, to si přiznejme, protože kdyby tady nebyl, tak by to nebyla Natka samozřejmě, takže na co asi určuju obtížnost boje, když ani nedokážu vyšplhat. Just fine. Šup. Jej, tak. Skluzavka. Tak nic. Jdeme šplhat, to už známe. O, teď má dva cípy. Lara upgrade. Jo, klid, je to Lara, ty ji znáš, prosím tě, to se vyhrabe z čehokoliv, ze všeho, kámo.
Pokoji se zvládá hrát i se mnou, a to já chcípám skoro pořád. Ale ona se už živí, tada! Doufám, že tady budou zase taky ty vylepšení. Říkám, že... Oh shit. Ty píštělo. Okej. Okay. Docela respekt. Promiň. Já jo. Jak tam má ty karabinky, ne? To je hustý. Líbí se mi ty detaily, ty krása. A mi se mi líbí, že v tom sněhu se fakt zanechávají takhle ty stopy. To je libavý. Šup. Tak, vůbec nevím, říkám, že vůbec nevím, o čem je ten příběh. Logicky určitě budeme vykrádat nějaký hrobky nebo něco takovýhleho. Nicméně teďkon jsem řešila s jedním divákem, jak ho mám označit kamarádem. A našli jsme Laru asi za 800, tu novou. Ale v něj se asi teďkon sehnat nedá, napíšu. Dobře, dobře, už jdu, vrácho. Klídek. Trinity, tak tady už je Trinity, ty krása. Ta v 2013 nebyla. Takže uvidíme. Ve starých Larách, kterou jsme i streamovali, a chci pokračovat, myslím, že Underworldem, nebo Anniversary až potom, tak to pak domluvím, aby nekecala do cinematiku. We're close to something, Jonah. I can feel it. Just as last stretch to the top. All right. Let's see what's up there. Feels pretty solid here, but keep close to the wall. Okay. Tak tohle bude asi náročný, co? Tak v těch starých Larách šlo o to, že vlastně ta Trinity se tam předbíhaly, kdo co vykrade a oni nějak... Vždycky v těch hrobkách, kdo tam... O, mapička. To tam řekněme v filozofkách bude dřív. To je to takový šílenoučky. Pím! Tak nahoru. Ne, Laro, pokračuj. Neboj se toho. Když se... O, oh, one. One, one. No to jo, no. Tak jakoby bych tady té situaci. Já nevím, jestli mám jít nahoru. Nahoru asi, dobrý. Chyť se. Druhá strana. Jas. A jdeme. Čam. Dobrý, mám to. Teď ne, teď jsem ztratila myšlenku, co jsem chtěla říct, nevadí. To se občas stane. Oh shit, jakože jo, už vím, já jsem dřív lezla. Sice jsem nelezla po horách. Ale chodila jsem na horolezecký kroužek. A právě jsem nechtěla líst po horách, protože jsem se to strašně bála. A trenérovi se to nelíbilo, takže jsem pak přestala. Chyť se! To se nedivím, abych to taky nepřeskočila, ale prostě... Lara je magor a... Deci. Díky, díky, máme osobní roztleskávačku, to nám vždycky chybělo. Ty krása, tak tohle je mega pohled, tohle byl fakt skvělý pohled úplně na miniaturu! To se nepovedlo asi, co? Hupsi, jenom mně se povede asi zabít Laru, ty kráso, už po druhý, za chviličku, co to hrajeme. Nice, tohle bude super miniatura. Teda upřímně nevím, kam máme jít. Kámo, to mi neříkej, že doskočí, to přece nedoskočí, že jo? Ne, nedoskočí to. Tak já nevím, kam mám jít. No tak, ne, Natko, nezasekávej se, to nedělej. No, máme jít do strany, hej, mě tady něco asi uniká, že? Nebo skáču blbě, nebo mám jít dolů, nebo what the fuck? Natko, soustřed se. Nedělej tady ostudu na tom gameplayu. Ne, já jsem chtěla do strany skákat, ale ona i přesto vyskočí nahoru, tak já nevím. Nebo mám zmáčknu Ečko? Varo, teach me. To jsme už viděli, super. Možná mám jít jenom na správné místečko.
A zmáčknu Ečko, dobrý, pojď, já spinkám, to nic. Se před chvilku stávala, je 9 hodin ráno. Trošku jsem rozespala, takže to bude špatný. A proč to schazuju na tohle, když je to prostě stejně ve mně? Looks pretty good. I see the ruins. Oh ne. Tam to je fakt jak Himiko zase. Jo, ale když jsme spadli předtím, tak to najednou umřela. Ty krása, ale jako. Can you hear me? Yeah. I'm gonna pull you back up. Oh, ne. Tamhle dozadu, vidíš to? No, tak. Nebo dopředu, pardon. Tak šup, hopej se. Jak na houpačce. Na Tarzana. Ne, ještě ne. Už jdu, vydrž, jedno zoupnutí a jsem tam. Hej, rup. Tak ne, no. Kámo, come on. Ne. Já se snažím, fakt bráško se jako snažím hodně, ale ono to není sranda, víš? Já chápu, že u tebe to taky není sranda? Ale jsem tam, vidíš? Šplhám. Klídek, nestresuji situaci, všichni jsme v pořádku, naprosto v pořádku. Už vidím zkušenostní body, to znamená, že budou ty dovednosti. Oh, lavina se blíží. Jo. OK, určitě to přežije, Laro, myslíš? A není ty. Ale ty utíkej, brácho. Dobrý. A jedem dál. Letadílko, to už jsme tady dlouho neměli. Ty krása, ta lavina, ne, jak se to pe... OK. Vítám opět tedy dřív, tak už nejsme, Laro, je to jasný? Woo, klasička, no jo. Tak tohleto, to musí být šílený adrenalin, jakože fakt šílený. Ne, Laro. Drž se. Děkuji. Pryč, to už jsme tady jednou měli, to bylo 2013, akorát tam tekla voda nebo něco takovýhleho. Jo, padal ve vodě letadlo, myslím. Krásně, opět si to pamatuju. A to jsme to hráli před jakou dobou. Dobrý. V hodě. Jakože ta nová edice Lary, já tohle upřímně miluju, to je skvělá série her. Skvělá, fujně skvělá. Fakt mě štve, že jsem se k tomu dostala dřív. Protože to vypadá dost dobře a my jsme možná umřeli. Ups, ale asi jsme měli možná. Asi jo. Nevím. Jako nevypadá to moc dobře. Vidíme snížek. No. Možná jsme to měli přežít. No, tak ne. Ne, měli jsme se sundat. Buď sněží, nebo chčije, to je fakt počasí na tři věci. Lituji tě, Laro, fakt jo. A tak Lara je z Anglie, jestli se nepletu, ne? Tak tam prší taky pořád. It is the greatest cruelty of life that we're all too swiftly taken from it. We age, we decay, we die. Himiko. But what do we leave behind? Bones? Dust? What of the soul? Does it endure beyond our earthly existence? I believe it does. A truth lies at the heart of many myths and stories. A truth not of science, but something more profound. The key to unlocking everlasting life. I may have found the next piece to the puzzle, but I'm not alone in this search. They're following me. Watching my every step. I know them by name now. Trinity. Yep. An ancient, violent sect with designs on controlling the future of humanity. I must proceed carefully for the sake of my family. If anything were to ever happen to Lara or Anna, I could never forgive myself. Jaká roztomilá to má Lara. Je takhle, to jsme nebyli my. Hej, ty šmíráku, pojď sem a zopakuj to. Se bojíš, viď? Lara, sundáme ho, pojď.
Někdo tady byl a špehoval ty věci. No, myslím, že je asi fuč. Nevadí. Já bych se strašně řekla, kdyby teď na nás vybuffnul, sundal nás nebo něco. A doufám, že se to nestane. Protože i když to čekám, tak se leknu. To je klasika. Myslím, že Lara fakt vypadá trošičku jinak. To vypadá jak z Windows 7, ty krásy přihlašování. No Laro, upgrade si to. Oh. Sýrie, a pojedeme do Sýrie. Cípek. To bude Jonah, nebo někdo takový. Ještě kámoši, toho nesundavej. Ne, it's me. Je to ona. Oh god, I'm so sorry. What are you doing here? I saw the gutter press was attacking you again. I thought you could use some company. More lies. Were you followed? Followed? Of course not. What's going on? Někdo tu byl. Ona to ví. I think I found the tomb. Oh, you can't be serious. The myth of the prophet is real. Dad was right. Lara, your father was unwell. No. He was close to a great discovery, tangible evidence of the immortal soul. I loved Richard. I would have married him if he'd asked. Aww. He was a broken man. I don't want to see you end up like him. Nehi. Anna, he was right. It was everyone else who was wrong. The tomb's in Syria. Syria? Yuppie! Oh God, Laura, no. This is madness. Get your life sorted. Go home to the manor. You know I can't go back there. But this obsession ruined your father. A má pořád ten náhrdelník. Skvělý. Something I can't explain. Now I understand what Dad was going through. It's all fairy tales. Nonsense. Jo, jasný, takže i Mihimiko byla pohádka, kámo. You know where it leads. It's the only thing that makes sense to me now. I'm going to find the prophet's tomb. Správně, Laro, nenechej se zastrašit. Sýrie. A teď je zase vedro, kámo, ty to počasí fakt skvělý. Nicméně, já si myslím, že tady je perfektní situace na toto uložit. Takže moc krát děkuji, že jste se na tohle koukali a pro začátek si myslím, že by tohle stačilo. Určitě budu ráda, když vás uvidím v dalších dílech. Doufám, že vás to bude bavit stejně tak jako mě. Já se tady s vámi zloučím, děkuji, že jste tady byli a zatím.